Ach jo, teď ta hra je prokletá. Normálně chceš jít kolěma, hráči ti dají normálně dávají facku. Potom autíčkem, normálně autíčkem se proletíš do vesmíru, nice. Já to kompletně. Hele, já to zkusím dokončit bez tebe, ok? Jo. To. Aha, já myslím, že asi autíčko je docela dobře prokletý. Tak asi půjdeme kolem, pojď za mnou. Tak, ok, dáme jezdit a pojedeme dál, let's go. Takže úplně pohodička, jo, prostě chillunky, jako minule, doufám, že nás teď zase nějaká typka nesejme, jo. A hodím vám tu zase opět ten záznam, doufám, že se to zase opět no, jak tak, už jsme nějak tady. No, bude to asi trvat ještě hodně dlouho. A já rozhodně tady nechci čekat 10 miliard roku. Nice, takže asi budu zase to zrychlit, protože prostě nechci, abyste tady koukali, jak teď celou dobu jedeme a prostě tady držíme pusy, takže zase mám tady hodně zrychlenou část. Tyjo, to bylo mega dlouhý, konečně jsme tady po obrovské, velké, dlouhé doby. Yes, však můžeme vidět tady v tabusem s bráchou. A tady nějaký týpek je s náma. Co to je? Já tady hodím banál. Nechoď do toho. Jsme tady hodit, jo, on se uklouzl. Co to je? Jak ty kůže? Bych šel do dalšího. Tak jdeme? Ok, jdeme zase. Budeme zase čekat miliard hodin. Takže to trošku zrychlíme. Hlad. Ok. What? Oh shit. What the? What the? Proč by tady to někdo dělal? Takhle. Aha. Ne. Ne. Aha. What the? Ok, my jsme zdechli. Wow. Aha, my jsme zdechli. Ale já dám ještě jednu, hele, počkej. Ještě to nestartuju, jo. Takže kdybychom jeli takhle, tak půjdeme takhle. A půjdeme tak, jo. A když jsme šli tudy, my jsme šli takhle, jo. Tak tady to je mnohem další, abych šel tudy rozhodně. Já taky. Tak jo, naskoč. Dále já nechci moc pán. A musíme doufat, že nezdechneme. Já taky. Jo. Takže budeme tudy, nice. Tak jo. Otočíme se, nice. Teďka budeme podat, oh hell not. Uiii, ty kráso. To lítáš pěkně. To jo, to jsem teda pěkně zlítlý. Ale dostal jsem achievement. A já taky. Takže, nějak tak teď půjdeme. Nice. Skoro to nejde nějak urychlit, ale to je jedno. Tak jo, vám tu hodím zase rychle záběr. Kamo. Já fakt nevím, ty vole. Ještě ty uklouzní, co to je? Ty vole, já jsem tak, ty vole.
No tak půjdeme tentokrát 34. Ach jo, já už jsme to tam dokončili. Je taky. Tak vám to zase musím, ty vole, už nevím pokolikatý. Ty vole, já si tu hru normálně chci zdát. Taky tu. 2000 years later. Yes, už jsme tady. My jsme tady. Ty, já nemůžu uvěřit, že jsme konečně tady. My jsme winners, my jsme výherci, my jsme vyhráli. Nejde uložit to. Ty kráso. Ne, my jsme tady už v tabu, takže když zdechneme, tak se ji objevíme. Yes. Ty, já nemůžu normálně uvěřit vlastním očím, že jsme to dali. A koukej. Si vezmu tady tu věc. Koukej. Jo, i tady jo. Kam letíš, jak chci s tebou? Naru s tebou. Ty máš padák, jo. Ale mám padák, taky. Hustý. Já padu svému mopy. Okej. Nemá padu Jo, svému hustý. mopy. She waited in the Dragon's Keep, in the highest room of the tallest tower.